Nejtěžší zkouška čekala siláky hned na začátku. Během jedné minuty měli přitáhnout více než 7-tunový kamion. 20-metrovou vzdálenost ale nikdo nepřekonal. Hned několik borců na rozpohybování kamionu nestačilo vůbec. Je potřeba to dát všechno, co máte v sobě. Je to o výdrži, jo? Jo, bylo to pěkný, určitě. Kluci na to mají. Akorát tyjo, takovou postavu, tak to bude mazec, no. Ani to nejsou tak některý tak velký chlapi, ale opravdu síla je síla, no. Na přehlídku nejsilnějších amatérů dorazil i herec, vzpěrač a zápasník Zdeněk Srstka. Ten přiznal, že do tělocvičny chodí i teď, v 76 letech. Jsem rád, že se to tady zrovna v hezký městečko, jako Litomyšl, pořádá. Já jsem tady kdysi točil a ještě dneska k tomu hezký počasí a těch lidí je dost. Potom tam jsou kufry, každý 145 kg na 20 metrů. Je tam dřevěná kláda, která bude mít 120 kg na počet opakování do minuty. Litomyšlský strongman ale nebyl jen o fyzické síle. Výtěžek akce putoval na zdejší speciální školu a dětské oddělení v Litomyšlské nemocnici. Bude tady kasa, budou se dávat dobrovolní peníze, od sponzorů jsou peníze, které taky půjdou vlastně na ty děti. Kromě neuvěřitelných siláckých výkonů viděli diváci také ukázky karate nebo exhibici kulturistů. Tomáš Hejtmánek, RTA Litomyšl.